prázdninový podvečer si 19. července užili všichni, kteří dorazili na prostranství před kostel svaté Barbory v Adamově. Čekal zde na ně koncert pod schody Ilony Striové, která je adamovskému publiku dobře známá. V Adamově se mě vždycky vystupovalo hezky, protože jsou tady milí lidé. Vystupovala jsem tady pro děti, pro důchodce, potom dvakrát na plese a na tuto spolupráci došlo, že mě paní Králičková zavolala, abych přijela zahrát takový letní promenádní koncert pod schody pro všechny věkové kategorie, pro důchodce, pro děti a pro dospěláky, tak jsem si včera vzala housličky, aparaturu, písničky a vybrala jsem pro Adamov takovou směsici. S hraním začala Ilona Striová v 5 letech na Lidové škole umění v Rájci Jestřebí. Ovládá klasické housle, kytaru, klavír a tak, jak šel čas, přišly na řadu i housle elektronické. Na ty jsem začala hrát, když jsem si zvučila klasické housle a zjistila jsem, že mi napískávají před bednami. Tak jsem si pořídila ty elektronické. Na elektronické housle mě se hraje líp, protože já si tam můžu dobře seštelovat zvuk. Já se snažím, aby to publikum dostalo takový pohlazení po duši. Houslemi byla spojována s houslistkou Vanesou a jejími vystoupeními. Publikum se často dožadovalo jejich skladeb. Lidé na mě začali pokřikovat, zahraj Vanesu. A potom jsem začala se učit Vanesu, ale to už jsem uměla třeba Montyho Čardáš nebo ty country písničky, tak potom jsem začala, i klasiku jsem hrála, že studovala jsem na konzervatoři a potom jsem začala se učit další repertoár. No a postupem času se mě to tak zvětšilo na těch asi 800 skladeb, které znám. Ilona Striová má za sebou celou řadu koncertů. Málo kdo by uvěřil, že i když dokonale ovládá svůj nástroj, ani po letech koncertování před vystoupením neopouští tréma. V Adamově se jí však hrálo dobře a koncert pod širým nebem ji nadchnul. Venku se doopravdy hraje mě líp, protože mě evokují takový to sluníčko, vítr a to a potom já přijdu na to vlastně, co mám zahrát těm lidem. Můžu si seřídit ozvučení i podle toho, že můžu si přidat hál a v té přírodě nebo venku je to doopravdy romantičtější. Z projevu i nadšení bylo jasné, že hudba má v životě Ilony Striové své významné místo. Hudbu dokáže procítit a koncert si užít, stejně jako se snaží naladit i na potřeby publika, kterému dokáže připravit vystoupení na míru. Hudba, to je pro mě vlastně takový život, kterým proplouvám a na každé představení si chystám zvláštní písničky, které si pořadatel buď to přeje, nebo které vycítím, že si je mám nachystat. Adamovskému publiku jsem hrála hlavně pomalé písničky, takové populáry, které se hodí do tohoto prostředí krásného. Měli jsme větrné počasí, takže mě krásně vlála bluzka a to je taková ta romantika letní, která se mě ty housle elektronické líbí. Potom jsem jim zahrála irských balad, nějaké pomalé rockové balady, no a zaspívali jsme si společně, takže já doufám, že se repertoár líbil. Publikum bylo jako vždy v Adamově skvělé. Čekala jsem víc dětí, ale přijdou třeba příště nebo přijdu jim zahrát speciální dětský program. No, mně se moc líbil tady tento nápad. Vlastně tady to prostranství k tomu přímo vybízí, aby se využil k takovému to koncertu. Pak se mi teda líbil vlastně i výběr skladeb tady paní Ilony Striové. Proto vlastně přispělo k takovému pěknému prožití letního odpoledne. Byly to skladby asi vlastně ne klasické, ale takové, které vlastně vybízí ke klidnému, pěknému prožití.
loni jsme tady měli dvě takové posezení malé. Jenom jsem to letos trošku oprášila a pozměnila, protože mě napadlo využít schody, které tady máme i do názvu tady té akce. Takže vlastně vzniklo koncertování pod schody. Dneska byla vlastně první akce v letošním roce a lidi nepřišlo moc, ale já doufám, že se to rozkřikne, že je to velice příjemný a pohodový a že příště přijde víc lidí. Podobně skvělých akcí je v Adamově celá řada. Určitě stojí za to podpořit je svojí návštěvou.